za velké zpoždění, ale myslím, že všechno podstatné stejně Tomáš už tady dávno řekl, takže mě nezbývá než opravdu pár slov. Já myslím, že všichni sledujete, jak se vyvíjí politika klimatu v mezinárodním měřítku, takže samozřejmě víte, jak chodí po sobě ty konference stran. Příští, jak víme, bude v Katovicích, že jo? No, a to, tak to bude legrace, protože to, co se tam odehraje, se těžko dá předpokládat, ale nicméně tak daleko ještě nejsme, protože to bude přibližně za rok a nicméně víme dobře, že právě ten letošní rok by měl být ve skutečnosti, ač nenápadně, ale měl by být velice důležitý, protože se předpokládá, že v rámci těch národních závazků, které si jednotlivé státy dali ještě před pařížskou konferencí, tak že by měly být neustále revidovány a pokud možno prohlubovány, a to právě by se mělo dít v roce 2018. Takže zatím víme jenom to, že se na celou záležitost velmi připravuje Evropská unie, která chce své závazky, ale myslím, že o tom asi někdo ještě budete mluvit, chce své závazky potvrdit a prohloubit a konkretizovat, ale jinak o tom celosvětovém trendu asi příliš spolehlivých informací není. Víme ovšem, že některé důležité státy, jako je například na prvním místě Čína, která, jak víme, je na prvním místě v emisích skleníkových plynů celosvětově, tak ta si dala takový zvláštní závazek, že dosáhne maxima ve spotřebě energie v roce 2020. A ve skutečnosti, nebo 18 možná, a ve skutečnosti ale už v Číně neroste spotřeba energie a naopak tedy vlastně Čína tohoto závazku dosáhla podstatně dříve a dá se předpokládat, že tedy ty příspěvky čínské už nějakým zásadním způsobem neporostou. Takže to je poměrně dobrá zpráva. Špatná zpráva je ta, že celosvětově zejména dobře sledované emise oxidu uhličitého v posledním roce, to znamená v minulém roce, narostly, což bylo ošklivé, v podstatě ošklivé překvapení, protože předtím 3 roky zůstaly konstantní a všichni jsme se radovali, že už to je náznak nového trendu a že prostě už začnou jenom klesat. Jenomže se to tak nestalo. Takže když se podíváme na také na koncentrace v atmosféře, tak ty, jak víme z minulosti, mají velmi výraznou stoupající tendenci, připomínající mírně exponenciální růst a tam se tedy zdá, že se nemění nic. Takže tam bohužel tedy ty koncentrace CO2 v atmosféře jsou vysoké v současné době, jestli se nemýlím, se udává, že to je 405 ppm, což je ale jenom teda CO2 a z skleníkových plynů je to ještě přibližně o 50 ppm víc, takže to je špatná zpráva. Myslím si, že je velmi zajímavé, to se asi tady nikdo o tom příliš nezmiňuje a nezmínil, jsou ty výzkumy paleoklimatické, kde se ukazuje, že skutečně ten obsah toho CO2 v ovzduší je naprosto zásadním indikátorem a naprosto zásadním zároveň faktorem
změny klimatu a ukazuje se, že to klima reaguje na ten obsah toho CO2 velmi, velmi citlivě. S tím také souvisí to, nevím, jestli Tomáš se o tom zmiňoval, že velmi důležitým tématem je zkoumání klimatické citlivosti. Neříkal jsi to, Tomáši, něco o tom, že, protože se pořád uvažuje o tom, do jaké míry je tedy klima citlivé na takový symbolický, symbolická hodnota za zdvojnásobení CO2. O tom se vedou velké diskuse a ukazuje se, že pravděpodobně, ale není to zatím snad úplně dokázáno, že pravděpodobně ta klimatická citlivost je vyšší, než se předpokládalo. Čili, že by to zdvojnásobení CO2 nebo prostě vůbec zvyšování CO2 mělo vyšší klimatické efekty, než se předpokládalo. Takže celkově to nejsou úplně pozitivní zprávy. Nezdá se, že by celé to vyjednávání a celý ten postup mezinárodní politiky v oblasti změny klimatu pokračoval nějakým rychlým a nadějným tempem. Takže z toho přílišného optimismu rozhodně neplyne. A naopak se ukazuje, že se stále více tedy uplatňuje ten spíše pesimistický pohled nebo hodnocení změny klimatu jako významného rizika. Když se podíváme na poslední zprávu Global Risk Reportu, který vyšel v Davosu před několika 14 dny nebo 3 týdny, tak vidíme, že změna klimatu tam figuruje na naprosto předních místech z těch 3 nebo 4 základních rizik, které se uvádějí pro letošní rok a také pro budoucnost 10 let, je změna klimatu asi na 3 místech, přičemž na 3 prvních místech, přičemž mezi ty největší rizika se vklínila, která jsou dána teda tím klimatem a dalšími, nebo souvisí s klimatem a s environmentálními hrozbami, tak se tam vklínila pouze jedna věc a to je nebezpečí použití jaderných zbraní, které, jak víme, v souvislosti s krizí mezi Severní Koreou a Spojenými státy se v současné době vnímá jako velmi podstatné riziko. Ale mimo tohleto, tam jsou ta rizika spojená s klimatem a jako vůbec nejvyšší se považuje v podstatě, když to řeknu jednoduše, krach vyjednávání, respektive krach politiky mitigace emisí skleníkových plynů. To znamená, že se opravdu nepodaří splnit ty závazky, které byly, nebo nedaří plnit ty závazky, které byly přijaty v Paříži a že se nedaří tedy ty konkrétní závazky jednotlivých států prohlubovat. Takže to je, myslím, v současné době asi takový pohled na tu politiku změny klimatu v mezinárodním měřítku. Já myslím, že tady jsou lidi, kteří to vědí úplně daleko lépe a přesněji než já, takže to berte jenom jako takové slovo do pranice, co jsem řekl. Takže děkuji za pozornost. Já děkuji profesoru Moldanovi a nyní vlastně bychom měli mít zástupce tedy státní zprávy. Pan magistra Danielku, byla právě teďka vlastně ta conference of parties, to znamená konference účastníků Pařížské dohody, kterou pořádalo, vlastně oficiálně to pořádalo, jestli se nemýlím, Fidži. Ovšem Fidži to ve skutečnosti pořádalo teda ve spolupráci s německou vládou a bylo to v Bonnu, nebylo to na Fidži, oni by se tam vlastně všichni ani nevešli. Takže myslím si, že bychom se měli zúspovaný dozvědět, co se tedy dělo vlastně v Bonnu a jak dál.